Tak se Hoštic to vůbec, ne, nemůže ty vole. Na oslavě 40. narozenin Petra Hrdličky, pana nevěsta. Ale si vás nesmí. Musíš stát toto postup. Uvidíme. Se postavíš takhle. A musíš se postavit takhle. Ale počkej, to se tím paní, paní úřednice. Hele, kdyby se nám to dělalo, až já budu stavit 40 a žanetu bych si vzal. Kdáši, tady se nemyslí. Tak bych právě to právě stolu. To tady není. Chce by měla proběhnout ve stylu oženění pana Hrdličky. Pane, kde je? Nemáš druhýho. A co ještě jsme chtěli? Tady ten papír, který mám já. Tak a jim dejte. Jsme to začali trošku zít, protože nervy pracují. Já nevím, je kterýho. Nevěsta je nervózní trošku. Ale hele, víš co, nebylo domyšlení v tom scénáře. Nevěsta tady má podvazek. Ještě vejš trošku. Počkej, lesetice. Tady jsou vodiči. Vodiči nevěsty. Otec nevěsty, matka nevěsty. Kamarádka. To by jsou špalíků, protože to by, to by měl být někdo cizí. To by měl být někdo z těch cizí. Počkej, znám. No. Mám to chceš dát? Dobrý. Tam si to mám dát. Jdeme na to! Tam si to mám dát. Se neboj, zatancuj. Každý prase musí jednou na porážku. Ty bys byl připravený. Chypíte. Kelišová plače na povel. A nic. Ten si pak ho vyvedou z klíčka. Už ho vedou na porážku. Neboj se. Tak to nebolí. Je to
hodiny. Trochu důstojnosti, jo? Člověk usiluje o štěstí. I vás dva jsme dovedli k nám do kulturáku, kde svým společným ano a jiná možnost není. Položíte imaginární základní kámen svého dalšího života. Dnešní den je tedy vaším vstupem do manželství. Je potvrzením vašeho i našeho rozhodnutí pro váš společný život, v něm se máte společně radovat. Ale i společně čelit všem nesnázím a úskalím, která život přináší. A nyní mi dovolte, abych vašemu rozhodnutí dala právní formu. Souhlasným a oboustranným projevem vaší vůle, a nyní prosím všichni povstanou. Já vám na odlehčení přečtu báseň. Krása je prostá, to je vše. Podali jsme si ruce. Dnes už není všední den, podívej, vyšlo slunce. Láska je prostá, to je víc. Láska je život jen, láskou lze lépe žít i prostý všední den. A nyní mi, pane oddávající, dovolte, abych vám představila snoubence. Ženichem je Petr Hrdlička. Nevěstou je Naďa Cahová. Vážení svatební hosté, vážení snoubenci, vaším oddávajícím je Jan Boček. Táží se vás, ženichu Petře, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou Naďou. Musím, ne? Zopakovat. Váží se vás, ženichu Petře, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou Nadějou. Váží se vás, nevěsto Naďo, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem Petrem. Každý rok ho dávám do tomboly, ale já to dávám. Na týden bude dražší. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Na důkaz toho prosím, abyste si vzájemně vyměnili své snubní prstýnky, svoje první manželské políbení a podepsali protokol o uzavření snad směru. Předseda trochu zadrhává. Manžel. Ale dolů už to nepůjde. Přibitý. Ale tam paliče. Dobrý. Sekund. A nyní prosím políbení. Potlesk.
Ale. Nevěsta. Ani to nebolelo, viď? Nevěsta zapomněla na druhý podpis. Martin Michal. Ne, ti se nepřesvědčuju. Jo. Ale můžou. Jako my dva bodyguardy. Ani nevěsto.
teď, kdo z vás vybere vodu, uklízí do vodku, poroučí. Pan Hospodský ještě nemá, no konečně, na podruhý pan Hospodský ještě nemá zkušenost. Jak jako on to bude to? Takže kdo měl vodku, tak zametá, uvrdí to tady, že jo, nebo si to vymíní. No jo, půjde mu to. Jde mu to, tak mu holky zapleskáme. Jo, štíková. Jak jsme měli problémy. Já jsem na tenkrát, nemusel jsme jít ex. Hoďte mi ho do šatny. Když vám to šlo tak pěkně zametat, tak doufám, že se budete tak pěkně krmit. No, talíře. Takže zapleskáme. A ještě bude nějaký společný foto. Mám nějaký foto, ne? Dobrýčka. Teď se mu to pofousá, buď si mu fousí. Ty musíš k mi tady jít. Že stáhneš celý talíř, málo. Je to kurva smrlený. A mu dám trochu teplý. Je fakt, že kolik to má být. Počkej, já ti dám. Ne, mi cvory, mají. Ne, už stačí. Jak smilanec nedá pokoj. Vidělo, vole! Ne! Byl spadnej, dostaneš jen trochu. Tak, na to znáří, že to spadne. Máme nějaký fotky a hotovo. Thank you.
Ještě si to poznáte.